Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás opět v Kempu, v Centru architektury a městského plánování. Moje jméno je Jiří Jaroš. Jsem moc rád, že jste si i v této komplikované době na nás udělali čas a jak je zvykem, když vy teď nemůžete do Kempu, tak Kemp vyráží za vámi. Pokračujeme dál v těchto online přenosech ve streamování přednášek. Dnes budeme pokračovat přednáškou s názvem Městověda Tomáše Hudečka. My jsme začali už před měsícem, vlastně tím prvním dílem, no před několika týdny a věnovali jsme se tomu, jak město funguje, přirovnali jsme ho k městskému, živému organismu a vy jste se mohli ptát po přednášce, pokládat dotazy a stejně tomu tak bude i dnes. Dnes se podíváme na potřeby města, na to, jak se vzájemně města doplňují, jak spolu soupeří a podíváme se do té problematiky trošku víc detailně než minule. Vy se můžete opět ptát. Ptát se můžete na slido.com. To je platforma, na které vy můžete pokládat dotazy. Je to taková chatovací místnost. Když zadáte slido.com a heslo Kempuj online, dostanete se do té místnosti. Já tady na tabletu uvidím vaše dotazy a budu je moct Tomáši Hudečkovi položit. Budeme se moc potom tedy bavit o tom, co jsme viděli. Stejně tak potom záznam najdete na Facebooku a na YouTube, takže si ho budete moct případně zopakovat, nebo pokud teď nebudete mít možnost to dokoukat, nepřijdete o něj, takže žádnou obavu. Tomáši, já vás zvu tady na vaše místo, vítám vás tady. O čem to dneska bude? Dnes se podíváme na to, v jakém prostředí žijí města, jestli v tom prostředí mají kamarády, jestli tam mají nepřátelé, co si asi tak myslí a po čem touží. Výborně, takže to bude určitě zajímavé. Já tedy dávám vám slovo, vás prosím o pozornost a případně o nějaké dotazy a za nějakých 50 minut se tady znovu spolu potkáme. Tak dobrý den vám všem divákům, děkuji, že jste si našli čas na to, aby jsme se mohli společně podívat na něco, co jsme minule začali a něco, co zkusíme dneska trošku rozvinout a odstoupíme ještě o něco dále, než jsme minule při našem úvodním exkurzu do takzvané městovědy, do pojmu, který není, ale který by vlastně být svým způsobem měl, tak který jsme minule začali. Velmi krátké opakování pro to, aby jsme měli na co navázat. Minule jsme si řekli, že na města se lze dívat jako na organismy, na živoucí systémy, které reagují na nějaké změny, na změny ve vnějším okolí, na změny uvnitř sebe sama. A jedním z takových cílů toho, o co bychom se my měli ve městech snažit, je, aby města se z vlastní zkušenosti, ale i od jemně z jiných, dobře učila na nějaké nové situace reagovat. Skončili jsme si, jestli vzpomínáte, u jednoho slajdu, který nesl název Učící se město. A dneska se posuneme od tady této úrovně vlastně ještě trošku dál, až do toho okolí měst, to znamená vlastně toho prostředí, ze kterého se ta města učí. My jsme si minule také ukázali, že naše realita je vlastně vrstevnatá a že je velmi složitá, ale že se dá zjednodušit na několik málo úrovní, které nám tu složitost do jisté míry umožní prohlédnout. Ty úrovně jsme si takto řekli tři. Je to úroveň lidí, je to úroveň naší komunity, tedy dneska jsou to města, byť to samozřejmě velikostně přesahuje tu úroveň toho našeho pocitu z komunity, kdyby nás mělo být nějak okolo třeba stovky, tak města jsou samozřejmě větší. A je to ta úroveň vyšší, úroveň, kterou jsme si už minule pojmenovali jako takzvaný systém osídlení, což je jinými slovy vlastně jakési okolí měst, jakési životní prostředí měst. Je to nadsystém měst, který mohli bychom dále ještě rozvíjet, ten nadsystém, to si řekneme dále, ale je to zkrátka prostředí, na které ta města reagují, ve kterém žijí, ve kterém mají přátele, ve kterém mají i nepřátele. Dneska samozřejmě města, to je ta nejvyšší úroveň, už nejsou to, co města dříve bývala. Dneska města už nejsou celospolečenskou organizací. Už to není městský stát, kde věda, na kterou mě velmi mile upozornil jeden můj kolega z univerzity, která se nazývala politologie, vlastně řešila zároveň tu správu měst a zároveň organizaci společnosti. Města do dnešní doby už byla přerostla do úrovně státu, to znamená naše lidská moc a naše rostoucí moc, jak individuální, tak kolektivní,
už v rámci svého růstu přesáhla ty hranice města. My jsme si museli vytvořit státy, to znamená, mohli bychom říct, že města se přetavily do podoby státu, zvětšila svou moc města až za své hranice. A vznikly tím pádem nejprve nějaké státní útvary, později státy, říše a, jak jsme si minule říkali, už se zase ta moc navrací zpět do té úrovně měst. Ani tady to nekončí, že? Protože ta rostoucí moc lidí přesáhla i tu úroveň státu do nějakého globálního virtuálního světa, ve kterém nacházíme dneska zalíbení, obzvláště v této relativně těžké a pro lidstvo dosud v poslední době nečekané situaci. Nás dnes bude zajímat, jak města mezi sebou komunikují. To znamená, zaměříme se na tu nejvyšší úroveň z těch tří, které jsme si pro jednoduchost takto rozčlenili. A budeme se chvíli bavit o tom, jaké projevy měst, které samozřejmě vznikají na základě toho, že my lidé v nich žijeme, ale tyto projevy měst vznikají možná i navzdory tomu, že v nich žijeme. Jsou to emergentní vlastnosti toho, že my nějakým způsobem ve městě žijeme, chodíme, fungujeme, čteme knížky, díváme se na televizi, potkáváme se, dáváme si oběd, pracujeme, přemýšlíme, hrajeme na hudební nástroje. Toto jsou všechno věci, které z hlediska toho vyššího celku, jak jsme si minule říkali, jsou vlastně pro to město nevědomé. Ano, my to děláme automatickým, že chceme, a město tuto naši energii nějakým způsobem transformuje a do nějaké jiné formy komunikace. My jsme si minule říkali, že ta komunikace je spíše jednoduchá, že ten projev měst není nějak inteligentní, že toto města jsou opravdu organismy jednoduché, které na rozdíl od té mezilidské komunikace, která je jistě barvitá a má mnoho úrovní, neverbální, verbální a může mít mnoho podob, tak ty projevy měst jsou v tomto ohledu přece jenom chudší. My se dokonce zaměříme ve větší části, dnešního mého vstupu, se zaměříme na jednu takovouto vlastnost, kterou města působí vně sama sebe a mezi sebou navzájem. Dá se říct velmi, myslím si, jednoduchá poučka. A to je, všichni cítíme, že sami sebou jsme díky vlivu společnosti. Jinými slovy, člověk se stává člověkem až svým začleněním do společnosti. Stejně tak bychom měli říct, že města se stávají městy až začleněním do ještě vyššího celku, do toho takzvaného systému osídlení. Dneska žádné město nevznikne a nerozvíjí se bez znalostí o tom, jak se město má stavět, jak se má řídit, jak má fungovat od jiných měst. Nositeli tady této jakési DNA, jak se města mají stavět, tak jsme my lidé. Ale každé nové město, ať už se jedná o opravdu město na zelené louce, s tím, že dnes už se v podstatě města až na úplné výjimky v asijských zemích zejména nezakládají, ale přece jenom každé město, které je založeno nebo bylo by založeno, tak už nevzniká bez znalosti, jak to město tvořit. To znamená, města my sice tvoříme, ale města zároveň tvoří vyšší celek, systém osídlení. A ten systém osídlení skrze informační kanály zase působí zpětně na ta města, která se podle nějakých těchto široce sdělitelných informací rozvíjí. A následně ta města zase působí směrem na nás, na lidi. O tady této poslední úrovni, jak města působí na nás, bude řeč příště. Dneska zůstaneme na té úrovni vyšší. Člověk může komunikovat s jiným člověkem na mnoha úrovních. Města ne. Komunikace měst mezi sebou, pokud nějaká je, tak my lidé ji nevnímáme, jsme příliš malí. Můžeme však tuto komunikaci nějakým způsobem měřit. Na úrovni meziměstské komunikace
to znamená nějakého vlivu města na sousední město, se projevuje něco, jako je gravitační síla. Gravitační síla, jakou známe z fyziky, to znamená síla, která působí mezi tělesem, mezi nějakou planetou, mezi nějakou hvězdou a působí na okolní prostor, prohýbá ten prostor a přitahuje okolní tělesa. Ti, co trošku fyziku znají a pamatují si ze střední nebo základní školy, tak ví, že ta síla je vzájemná, to znamená i to malé těleso trošku přitahuje to velké těleso. A v tomto našem časoprostoru to má jednu oproti tomu té gravitační síle měst zvláštnost nebo možná jistotu. A to, že ten prostor je takový kontinuální, ta gravitační síla, kterou města působí, je, kterou tělesa působí, je do všech stran vlastně stejná. Ten prostor je takzvaný euklejdovský. Oproti tomu geografický prostor, což je ten životní prostor měst, je nerovnoměrně zahuštěný. Je to prostor, kde jsou nějaké překážky. Je to prostor, kde my lidé umíme udělat nějakou zkratku, třeba v podobě silnice. Je to prostor, který se navíc v průběhu ročních období může nějakým způsobem proměňovat. Takže takové ty izočáry, jestli si vzpomínáte, čáry, které spojují místa se stejnou nějakou intenzitou jevu, tak tyto izočáry, tady takové to gravitační síly měst v geografickém prostoru nevypadají stejně, jako jsou kruhové izočáry v prostoru, v našem časoprostoru, když jsme chtěli se koukat na gravitaci planet nebo třeba hvězd. Vznikají takové divné amébovité tvary, ovlivněné tím, jestli náhodou tam třeba vede komunikace, kde ta přitažlivá síla města se může projevit snadněji. Nebo naopak se tam objevuje nějaká bariéra v případě, že jsou tam třeba hory a přes ty hory je se obtížně dostat, tak tím pádem to město svůj gravitační vliv vlastně přes ty hory neuplatňuje. Nás zajímá spousta aspektů tady této přitažlivé síly měst, odkud se bere, jak ji lze pozorovat, jak ji lze měřit. A my si teďka projdeme tady tuto gravitační sílu. Mluvil jsem na to téma z několika fyziky, které jsem konfrontoval s tím, že u měst vlastně můžeme něco podobného, jako oni měří u planet, také měřit. A byli velmi překvapeni. Po několika diskuzích jsme dokonce našli pojmenování, že tato gravitační síla by se spíše měla jmenovat gravitace setřením. A je to mimochodem nesmírně zajímavá oblast. Já jsem dokonce během svých studií, doktorských studií, jsem se takovýmto gravitačním modelováním zabýval. A je to důležitá podstata toho, aby jsme zjistili, jak se vlastně města cítí, jak potom následně působí na nás, na lidi. A mě ta souvislost a podobnost s tou gravitační silou fyzikální neskutečně fascinovala. Pro mě to byl velký hybatel mých studií a období po mých studií. A já jsem se rozhodl, že tomu přijdu na kloub a nebudu vás tím teď zatěžovat, ale je to, prosím vás, problematika, která mi zabrala 2 roky zkoumání. Snažil jsem se opravdu unifikovat podobnosti mezi tou gravitační silou hvězd a gravitační silou, přitažlivou silou vlastně každého kvanta informace nebo energie a informace a přitažlivé síly měst. A přiznám se, podařilo se mi to, ale jsme v hlubokých základech naší reality a nebudu vás tím teď zdržovat, byť je to taková moje srdeční záležitost. Co bych vám rád sdělil, je, jakým způsobem vlastně tu gravitační sílu měst my můžeme pozorovat a jakým způsobem ji můžeme měřit. Na úplně nejzákladnější úrovni meziměstského kontaktu se jedná o dojížďku. Ta dokonce bývá evidována ve sčítání lidů a bytů. Můžeme počítat na základě dat, které získáme od obyvatel, kolik lidí dojíždí do nějakého střediska z jeho zázemí. A jestli ta dojížďka je tedy do škol nebo je do zaměstnání. To je vlastně základní ukazatel, který my známe o našich obyvatelích na základě sčítání lidu, domu a bytu. Díky tady tomuto faktoru můžeme následně ke každému středisku vymezit jeho zázemí. To znamená každé město, a teďka na chvilku pojmíme, že dneska jsou města rozplyzlá do krajiny, že už nemají hradby, že už mluvíme spíše o urbanizovaných areálech.
Zkrátka jedná se o nějaká místa s vyšší hustotou zalidnění, nějaká místa, které vnímáme jako města, to znamená mají nějaké činžovní čtvrť, mají nějaké náměstí. Tak na základě dojížďky jsme schopni takto ke každému městu přiřadit jeho zázemí. Toto zázemí je pro každé město různě velké. Kdybychom byli v prostoru, v našem časoprostoru, tak by to byly velmi pravidelně vymezené regionky. V případě geografického prostoru všimněte si na té mapě České republiky, že jsou to velmi nepravidelné tvary. To, co vidíte, je takzvaná regionalizace České republiky, což je počin, který geografové a ekonomičtí geografové, ale také urbanisté, regionální plánovači do velké míry tvoří a následně z toho získávají další poznatky pro svou činnost plánování měst a regionů. Všimněte si, že v České republice je významně dominuje Praha, a to nejen středočeské kotlině, ale v případě severních Čech, dokonce ten vliv Prahy, ta gravitační síla, sahá až někam k hranicím. Zároveň na Moravě velmi významně svůj vliv do okolí jaksi utváří naše druhé největší město Brno. Co pro tyto regiony z hlediska dojížďky je důležité? No, na hranicích těch regionů je nejmenší doprava. To znamená, ty regiony v případě, že byste šli směrem dál od toho centra, tak bude klesat počet dojíždějících až na té hranici toho regionu, to znamená na tom přechodovém místě s tím regionem dalšího města, byste našli, pokud byste třeba počítali dopravu, tak byste našli nejmenší počet aut na té své cestě do toho druhého střediska. To jsou, prosím vás, ta místa, kde dnes stojí policisté a kontrolují zpravidla třeba ty meziokresní přechody v důsledku mimořádných opatření. Tady tento přirozený důsledek toho, že města působí jakousi obdobou gravitační síly na své okolí, je takzvaná polarita jádro-periferie. Jinými slovy, okolo každého střediska se vytváří region, kde jehož okraj se nazývá periferie a jehož střed, což je zpravidla to město, se nazývá jádro. Chcete-li být takový politicky korektnější, tak řeknete, že třeba je to střed a okraj. Nebudeme říkat to slovo periferie, protože to samozřejmě může obzvláště malým městům, které patří do té periferie, nemusí připadat tak cool. To znamená, geografové už mnohdy od těchto pojmů volí i ty jemnější varianty. Všimněte si, že pokud bychom se podívali na krajské členění České republiky, tak ono zdánlivě trošku vypadá jako ta sociogeograficko-ekonomická regionalizace, ale ne úplně. A ano, máte pravdu, na základě právě dojížďkových vztahů se tvoří základy administrativního členění, ale všimněte si, že ty kraje samozřejmě nesedí úplně s těmi hranicemi dojížďky. Obzvláště velká města ten svůj vliv mají větší, než jim byl přisknut krajským uspořádáním, a obzvláště v posledních 10 letech právě největší česká střediska, ale i světová střediska velmi významně zvyšují svůj vliv, takže ty své hranice vlivu významně rozšiřují. Takže to, co vidíme vlevo dole, je krajské uspořádání, které ještě před 20 lety mnohem lépe kopírovalo ty hranice těchto regionů vymezených dojížďkou. Dneska, jak vidíte, ta mapa té regionalizace z roku 2015, tak dneska už je to významně méně. Když už zhruba víme, co ta gravitační síla je, jak se hlavně projevuje a jaké má důsledky, to znamená, tvoří se nějaké regiony měst, tak by nás mělo zajímat, jak je tato síla velká a co je vlastně jejím základem. A to je strašně zajímavá problematika. Za hmotu toho města, to znamená za toho hlavního hybatele, který tu gravitační sílu určuje, který tu přitažlivou sílu determinuje, tak se dá brát ledasco. Můžeme vzít třeba velikost města, no, prostorovou, v kilometrech čtverečních. Můžeme vzít počet obyvatel. Můžeme vzít počet firem. Můžeme vzít hustotu zalidnění, můžeme vzít počet divadel, počet patentů na zdejších univerzitách, počet parků, můžeme vzít počet aut, které tam jezdí, můžeme dokonce vzít i tu dojížďku, to znamená počet aut, které dojíždí do toho města. Těch možností, které bychom mohli počítat, které bychom mohli sčítat jako základ té gravitační síly měst, je mnoho, a proto to neuniklo pozornosti mnoha vědců.
Jeden z nich, Geoffrey West, relativně nedávno vydal famozní knihu s názvem Měřítko. Nevyšla v češtině, takže je to pouze Scale. Je to Scale v anglickém originále. A ten se snaží dokázat, že mezi všemi těmito nějakými ukazateli nebo nějakými aktivitami, které se uvnitř města dějí, které my lidé tvoříme, tak existují nějaká pravidla. S jinými slovy, že všechno spolu souvisí. On říká přímo, že malé město je velké město je zvětšeninou malého. Jinými slovy, říká, že jsme schopni s nějakou mírou omylu stanovit třeba průměrnou nebo obvyklý počet divadel ve velkém městě, v případě, že víme, kolik divadel je v městě malém. Jinými slovy, on říká, že všechna města rostou podle stejných pravidel, jenom v závislosti na tom, v jakém prostředí žijí, v jaké epoše se vyskytují, na co reagují, jaké obtížné situace museli překonávat v minulosti, tak jenom v závislosti na tom se ta pravidla následně projevují u každého města malinko jinak. Každé město je v tomto ohledu zase jiné, že? Každé má jinou uliční síť, jiné budovy, jiné domy, jiné střechy, jiné lidi. No, jiné množství nějakých ředitelství významných firm a tak dále. Ale pan Geoffrey West říká, že všechna tato jinakost na začátku vychází ze stejných pravidel, že existuje zkrátka nějaký program, podle kterého ta města rostou. Myslím si, že je ve svém dokazování velmi úspěšný a myslím si, že je dobré takto o městech uvažovat, protože to znamená, že se opravdu mohou města od sebe v lecčem zúčit. Pokud by to byla opravdu pravda, pokud opravdu věta velké město je zvětšeninou malého, je platná, a já si myslím, že ano, pak vlastně můžeme za tu hmotu toho střediska vybrat cokoliv, protože to určitě bude v nějakém podobném vztahu, bude to nějak korelovat s tím ukazatelem jiným. Jinými slovy, hodně obyvatel bude v nějakém příčinném stavu s počtem třeba univerzit, s počtem divadel, s počtem patentů na těch univerzitách, s výškou platů v tom daném městě. Samozřejmě už teď nám dochází, že známe spoustu odchylek, co nějaké města, která prochází transformací, dříve tam byla nějaká nevhodná struktura průmyslu, těžký průmysl a musíme to město nějakým způsobem dovést do moderního 21. století. Co naopak nějaká města, která jsou závislá na turismu, co města, která byla dříve nějakým způsobem exponovaná v podobě třeba velkého území, které bylo časem odtrženo v důsledku nějakého osamostatnění nějakého jiného státu. To znamená, najdeme spoustu problémů, proč by to mělo být jinak, ale v zásadě závěrem lze říct, že za to jádro gravitační síly v podstatě můžeme vzít cokoliv, co v tom městě jsme schopni spočítat, protože podle posledních teorií to vypadá, že by toto mělo souviset i s jinými statky, které bychom mohli taktéž počítat. To znamená, zjednodušeně lze říci, že základem takovéto gravitační síly je vlastně velikost města. A teď je otázka, co si za to slovo velikost dodáme. Není to ovšem přece jenom i přes všechny poznatky poslední doby to jediné ten jediný správný pojem. Protože existuje u měst něco, co je dobré od velikosti malinko odlišovat, a to je význam města. Úplně správně bychom totiž do té rovnice těch Newtonových zákonů, které platí pro tu gravitaci, že? V případě, že počítáme gravitaci v mezihvězdném prostoru nebo mezi nějakými tělesy, tak násobíme hmotu jednoho krát hmotu druhého a lomíme to čtvercem vzdálenosti. Jinými slovy, čím je daná hmota větší, tím více přitahuje tu druhou a čím je větší vzdálenost od té hmoty, tak tím ta gravitační síla slábne. My potřebujeme dodat za ta města něco a řekli jsme si, že velikost vypadá jako docela solidní ukazatel, ale ještě lepší je význam. Co to je význam? No, zpravidla je význam města velmi související s velikostí. Zpravidla. Velká města jsou města významná. Malá města jsou zpravidla města méně významná. Nechci říct nevýznamná, ale méně významná. Na druhou stranu, velikost neznamená to stejné, co význam. Takže třeba Mexico City je
druhé nebo třetí největší město na světě podle počtu obyvatel. Je nepochybně dvakrát až třikrát větší než Londýn. Ale málo kdo z nás by řekl, že Londýn je město méně významné než hlavní město Mexika, Mexico City. Mohli bychom význam měst stotožnit s něčím moderním, takže třeba podle nočního osvětlení, jak intenzivně svítí města. Ale to také není pravda, že? Protože dneska je trendem naopak moc nesvítit na naše nebe a nezahlcovat nás světelným smogem. Takže tak je to možná není vhodný ukazatel. Mohli bychom za význam měst uvažovat třeba počet zmínek na Google. To znamená nějakou virtuální charakteristiku měst, ale to také nemusí úplně korelovat s tím, co to je význam, protože to, že se o nějaké městě na internetu hodně píše, přece neznamená, že to město opravdu bude významné, i když to bude mít nějakou vypovídací hodnotu. To, že význam města není to stejné, co velikost, je krásné si demonstrovat na několika případech, které mám velmi rád. Typickým je například Vatikán. Vatikán je tak malé město, je to stát, že dokonce, je to tak malé město, městský stát, že když se podíváte na mapu světa, tak tam vlastně jako měřítkově vůbec nemůže být zaznamenán. Prostě tam není vidět, jak je malinký. A přesto, když uděláte zvětšeninu té mapy, dokonce tak, že to úplně rozrastrujete, abyste se mohli lupou podívat na tu mapu, tak tam Vatikán samozřejmě najdete. To znamená, význam toho Vatikánu je samozřejmě obrovský. No, moc toho města, kdybychom ji chtěli nějak kalkulovat, tak bude dána počtem křesťanů. Což jsou miliardy, nebo miliarda, myslím dvě. To znamená, význam města s velikostí úplně nesouvisí, ale je jim velmi významně ovlivněn. Jak vznikne mimochodem něco velmi významného, co je malého? Protože existují malá významná města, třeba jako Meky náboženství. Má to historickou souvislost. Vlastně jedná se o nějakou zpravidla historickou událost, která v době, kdy to město bylo na výsluní, mimochodem v případě Vatikánu to bylo opravdu období, kdy byl vlastně přechod toho Říma, který byl na výsluní a pak v úpadku. Ano. To znamená, je to většinou výsledek nějaké mimořádného vzepětí úsilí a energie, kterou město v nějaké dávné době, kdy bylo velmi významné vůči okolí a slavné, tak provedlo, postavilo třeba nějaký kostel jedinečný, nebo se zmohlo k nějakému jedinečnému plánu, vytvořilo nějakou architektonickou zvláštnost, popřípadě se tam stala nějaká významná událost, což s tím městem může a někdy i nemusí souviset. A klíčové je, že tady tato výjimečná věc vlastně přetrvala následné dekády nebo staletí až do dneška, i když to město už třeba dále nerostlo, to znamená význam toho města byl převeden na nějaké město jiné. Energie toho města byla převzata do nějakého sousedního, dravějšího, danou epochu lépe využívajícího střediska. To znamená, takto třeba právě vznikly Meky náboženství, nebo tak mohly vzniknout města, která jsou třeba významná z hlediska turismu, jako Český Krumlov. Že? Český Krumlov je relativně malé město, pokud ho srovnáme s jinými městy v České republice. Není to malé město, ale je menší město, než jsou města střední a velká u nás. V Česku, ale samozřejmě pokud se zeptáte na nějaký věhlas, a asi Google by to zrovna v tuto chvíli opravdu takto nějakým způsobem také započítával, tak by Český Krumlov byl vlastně významnější, bylo by o něm více zmínek, více lidí by ho znalo. Ano, ale jedná se o jako jeden aspekt, že, té významnosti, nějaký turismus. Jak tedy takový význam počítat? Protože to je základ té gravitační síly. Ano, to je základ té hmoty, kterou města působí na své okolí. To znamená, mluvíme o nějakém významu, ale sami tušíte, že teď je to taková problematická veličina, že velikost to je počet obyvatel. Můžeme je spočítat. Význam, jak to uděláme? Ano, je to těžké. Počítat význam města je velmi těžké. Je to multifaktorová analýza, kam vy musíte velmi umně vložit, pokud možno, dostatečný počet různých ukazatelů a ještě si musíte dát pozor na to, že ty ukazatele spolu nesouvisí. To znamená pozor na to, jak ten Geoffrey West, americký profesor z multivědeckého pracoviště v Santa Fe, tak
tento pán říká, že spousta těch velikostních ukazatelů spolu souvisí. To znamená, počítat význam je v tomhle velmi obtížné, protože když do toho započítáte velikost, hustotu zalidnění, počet obyvatel, počet divadel, výšku platu, tak Geoffrey West vám říká, že to všechno pochází z jednoho faktoru, z jednoho nějakého pravidla. To znamená, v tomto ohledu si musíme dát pozor, když počítáme význam měst, jestli náhodou tam nedublujeme v té multifaktorové analýze ta jednotlivá data. Existují více či méně úspěšné pokusy, jak význam měst počítat. V Česku to byl autorem takových a je autorem takovýchto výpočtů velmi významný geograf a troufnu si říct, že můj přítel, můj bývalý učitel Martin Hampl, který v podmínkách České republiky počítal a snažil se počítat, myslím si, že s dostatečně velkou přesností a úspěchy význam středisek. Na úrovni světa, což nás asi zajímá, protože chceme být světoví, se podobného úkolu zhostil britský ekonomický geograf Peter Taylor. Prosím vás, Peteru Tayloru je strašně moc, ano, takže toto je Peter J. Taylor z Anglie. Profesor, už emeritní profesor, 70, tuším, 6 nebo 7 letý pán. A ten v minulosti a stále se ještě zabývá hodnocením významu světových středisek. A v jeho raných dílech, města členil podle řecké abecedy na alfa, beta, gamma úroveň. A do té alfa úrovně řadil tři města, tři nejvýznamnější města. New York, Londýn a Tokio. Vyvolalo to samozřejmě nevoli, protože města jako Moskva, Peking, správně Beijing, a další čínská města. Samozřejmě nechtěla být v úrovni beta, v nějaké úrovni druhé, nechtěla přijmout, že v nějakém hodnocení je New York, Londýn a Tokio top a všechny ostatní města jsou druhá nebo jsou až další v pořadí. Mimochodem Praha, myslím, v těch hraných dílech byla v kategorii gamma. Pan Taylor časem svoji metodiku malinko obměnil a zaprvé začal ty vrstvy trošku členit, to znamená z alfy se stala alfa 1, alfa 2 a udělal to členění podrobnější. Za druhé mu v poslední době z té trojice vypadl Londýn. Jinými slovy, a teď trošku to možná i souvisí s děním okolo Brexitu, v dnešní době se říká, že tedy ta globální velkoměsta opravdu té alfa úrovně už máme dvě, New York a Tokio. V době, kdy tam ještě v těch pracích pana Taylora, což je zhruba před 15 a více lety, byly města tři, tak to bylo ponejvíce odůvodňováno tím, že v těchto městech je burza, a tedy jsou to finanční centra. Pokud bychom to chtěli říct do nějaké hezké věty, tak v těchto městech se obchoduje s majetkem těch měst jiných, což jistě určitý význam přináší. Co do významu tedy zahrnout? No, všechno, co vás napadne, a pokud možno to dostatečně pomocí vah jednotlivým faktorům, skoro bych řekl mnohdy na počátku našeho snažení metodou pokus omyl začít řešit. A když to děláme dost dlouho, nakonec se dobereme jako geografové k tomu, že jsme schopni podobně jako třeba profesor Martin Hampl anebo profesor Peter Taylor vydefinovat do takovýchto nějakých výsledků. Když už zhruba tušíme obtížnost stanovení významu, ale máme nějakou představu o tom, co to vlastně význam měst je, tak se dostáváme k problematice velmi zajímavé a to je, jak tento význam ovlivňuje to okolí měst. Takže už se pomalu blížíme právě k tomu, jak vlastně města působí na své okolí, jak se cítí, jak reagují. Všimněte si na mapě České republiky, kde jsou vyznačena velikostí kruhových diagramů, je vyznačena populační velikost měst. Všimněte si několik zvláštností. Máme v České republice milionovou Prahu, pak máme 350-tisícové Brno, pak máme o něco méně než 300-tisícovou Ostravu. A pak máme sérii 100-tisícových měst, již největší je Plzeň, ta má vysoce přes 100 tisíc obyvatel, 150, a pak máme sérii 100-tisícových měst. Hradec Králové, Pardubice, Olomouc, České Budějovice, Ústí nad Labem a Liberec. O něco menší je následně Zlín. Všimněte si, že žádné z těchto velkých měst není blízko Prahy. Není ani blízko Brna. Velká střediska si díky svému gravitačnímu vlivu udržují odstup od všech ostatních. Jinými slovy, nedovolí ve své blízkosti vyrůst na významu jinému městu.
Jsou výjimky samozřejmě. Když se na tu mapu podíváme, tak cítíme výjimky. Jedna výjimka je, že je relativně velké Kladno u Prahy. Ano, ale to je opravdu výjimka, protože v epoše těžebního a těžkého průmyslu, kdy v Kladně bylo velké ložisko uhlí a velká těžba, tak to bylo pádný důvod pro to, aby tam opravdu mohlo vzniknout i tak blízko velkého města, jako je Praha, další velké středisko. Je na snadě a do vzdálené budoucnosti a je otázka, jak bude blízká, že se při rozrůstání se Prahy do okolí s časem Skladna stane samozřejmě nějaká přidružená část, nějaká významněji, hustěji zalidněná oblast v rámci předměstí, možná ve vzdálené budoucnosti přímo uvnitř města, které se bude stále nazývat Praha. Další takovou výjimkou, když se podíváte na tu mapu, je relativní blízkost dvou měst, které se nemají rádi, Hradec Králové a Pardubice. Mimochodem, pokud vás míra tohoto nemít se rád zajímá, tak je docela dobrá věc, když si kliknete na stránky Hradce Králové a najdete si tam strategický plán Hradce Králové, který mimochodem má okolo 400 stran, jeho zkrácená verze má 70 stran, tak uvnitř tohoto dokumentu, který je jistě velký, jistě důležitý pro rozvoj města, tak nenajdete ve při fulltextovém vyhledávání jedinkrát slovo Pardubice, což o něčem svědčí. Jak je možné, že vedle Hradce Králové vznikly Pardubice, nebo obráceně, jak je možné, že vedle Pardubic vznikl Hradec Králové, když by gravitační síla měst měla působit právě takovýmto na své okolí ničícím způsobem. Musíme jít zase do historie. Možná vám někteří cestovatelé říká jméno Jan Perner, velmi významný železniční konstruktér český, který v dobách ještě Rakousko-Uherského císařství v 19. století dostal za úkol vybudovat spojnici Vídně a Prahy, železniční spojnici. Pan inženýr Perner byl velmi šikovný a chytrý pán a věděl, že železnice je základem rozvoje a tedy je dobré, aby co největší vzdáleností, co největší délkou ona šla po území Česka. To znamená, snažil se projektovat tu dráhu tak, aby ona procházela co nejseverněji, nikoliv co nejjižněji. Jinými slovy, aby co největší část té cesty mezi Vídní a Prahou ona vedla po našem území. Vytvořil 7 variant a ta nejsevernější těsně procházela Hradcem Králové. Těsně, nebo bych možná měl říct, těsně neprocházela. Ale byla to ta nejsevernější varianta z těch 7 nabízených, které on během Rakousko-Uherského mocnářství nabízel. Povedlo se mu to prosadit a železnice vznikla. Procházela těsně kolem Hradce Králové. No a když si představíte tu situaci, na cestě mezi Vídní a Prahou je železnice, je to velký impuls pro firmy, pro obyvatele. A z Hradce Králové vždycky dojedete na tu železnici a následně po té železnici dojedete do Prahy, tak časem vás asi napadne, jestli by nebylo lepší rovnou teda mít nějaký ten obchod nebo nějaké překladiště nebo nějaký průmysl nebo nějaké bydliště rovnou u té tratě. Takže vlastně vznikla taková zatáčka z toho Hradce směrem do Prahy. Ale ta zatáčka dneska je stejně velká jako Hradec Králové a tuto historickou anabázi si ta města do dneška tak trošku vytýkají. Jak vůbec funguje tady tento regionální vliv toho velkého města na ta města okolní? Jak se to utváří, ten systém usídlení? Jak vlastně ta města na sebe působí? A jak se proměňuje vztah měst? Nejlépe na nějakém názorném příkladě, a my ho všichni známe, staví se dálnice. Dálnice znamená, že se přiblíží ta střediska k sobě. Dálnice znamená, že se z jednoho města dostaneme rychleji do města druhého. Ta dojížďka, jak jsme si řekli, že je vlastně jakousi formou projevu gravitační síly měst, je determinována dvěmi věcmi. Jedna je vzdálenost a druhá je čas. Jinými slovy, obojí dvojí jsou náklady na tu cestu. Jsou to vlastně náklady, že? Vzdálenost znamená benzín a peníze a čas znamená také peníze. To znamená, jsou to nějaké náklady. Dříve hrála vzdálenost mnohem větší roli, dneska mnohem větší roli hraje čas, protože vlastně vzdálenost můžeme ji překonat rychlejším typem dopravy. Takže dneska hlavní takové náklady, které tu dojížďku utváří, jsou čas. Stavily se dálnice z Prahy do Českých Budějovic. Zpravidla se ta dálnice staví, prosím vás, směrem od velkého střediska k malému, od velkého města k tomu menšímu. V Česku je to různé a velmi variabilní. Ale logiku dává stavět to od toho velkého do toho malého, protože samozřejmě potřeba té dálnice je nejvíce potřeba nejprve u toho velkého města, nikoli u toho malého.
Ale jak říkám, Česko je v tomhle velmi specifické. Podobně jako v jiných oblastech. A když se zamyslíte nad nějakou dojížďkou a nějakým regionálním trhem práce, což je vlastně ten základ té dojížďky, tak představte si, že tábor, který leží někde mezi zhruba Prahou a Českými Budějovicemi, je už docela velké město, ale přece jenom pokud někdo z tábora touží za to dojíždět do velkého, touží potom dojíždět do většího města, třeba za vyšším platem, tak samozřejmě v Praze jsou vyšší platy než v Českých Budějovicích, a tedy v případě, že ta práce je vhodná, člověk z tábora se zpravidla rozhodne případě neexistence dálnice dojet spíše do Prahy, protože je zhruba na půli cesty. Do Budějovic se naopak rozhodnou lidé dojíždět z nějakých měst okolo, například Třeboně. V případě, že se protahuje ta dálnice směrem od té Prahy do těch Českých Budějovic jako nějaký prst, tak se samozřejmě zkracuje ta vzdálenost do Prahy, zkracuje se i do Českých Budějovic. Jenomže v Praze jsou vyšší platy a je tam větší, působí tedy větší gravitační silou, je více atraktivní. A tedy to zkrácení vzdálenosti z logiky věci pomůže vlastně více tomu velkému. Protože v případě, že se ta dojížďka zkrátí na nějakou úroveň, kdy ti lidé už jsou ochotní ji akceptovat, na nějakou úroveň třeba 50 nebo 40 nebo 30 minut, tak pak ti lidé se rozhodnou, že raději pojedou za vyšším platem do Prahy, než by jeli do Českých Budějovic. To znamená, tímto způsobem postupně při zkracování vzdáleností, to znamená nějaké stavbě dálnic, při zrychlování dopravy, vlastně ta velká střediska postupně natolik ubírají ten region toho menšího střediska, až ho seberou úplně, zbyde pouze takový jakýsi stín, takový dojížďkový stín od Českých Budějovic, tím pádem vlastně směrem jižně k hranicím, které si to menší středisko ponechá. A naopak naprostá většina toho dřívějšího relativně velkého a dejme tomu nějakého zakulaceného regionu okolo Českých Budějovic je vlastně sebrána tou Prahou. Co se stane? No, v Praze se významně zase zlepší a zkvalitní nějaká dělba práce, to znamená zase poporostou mzdy a zase se Praha stane o něco atraktivnější, České Budějovice naopak méně. Když se toto děje dlouhodobě a neustále koherentně stejným směrem, tak to na konci může dopadnout až tak, že ta menší středisko úplně ztratí to své zázemí a je nějakým způsobem včleněno do toho neustále se zvětšujícího regionu toho významnějšího města, které tím pádem ještě více nabíde na významu, ještě více rozšíří hranice svého regionu a dojde k provázání a k nějaké specializaci těch pohlcených měst v tom velkém celku. To znamená, celé se to zkomplexní. Co to pro České Budějovice znamená? No, že tam začnou jezdit třeba lidé z Prahy v rámci turismu. Ano, to znamená, oni na tom také vydělají, na tom zkrácení vzdáleností do Prahy, ale o něco více na tom vydělá vždycky ten velký celek. Kde je nějaký limit, prosím vás, té dojížďky? Ukazuje se, a to je strašně zajímavé, ukazuje se, že denní limit člověka se v západní Evropě dlouhodobě nemění. Dlouhodobě myslíme po staletí. A je zhruba hodinu denně. Jinými slovy, my jsme ochotní průměrně, prosím vás, určitě známe spoustu z našich kolegů, kteří jezdí denně hodinu a půl a nevadím to a říkají, jak je to výborné, že si přečtou dvě knížky ve vlaku, ale zároveň známe spoustu lidí, kteří se nastěhují 7 minut od svého pracoviště a odmítají chodit dál, protože to už je pro ně strašná cesta. Samozřejmě jde o kvalitu té cesty, o komfort, ano, procházet nějakým neudržovaným sídlištěm je něco jiného, než procházet se krásným městem. Jet nějakým kvalitním autem je lepší, než jet nějakým starým autem po horkavé D1, ano. Takže samozřejmě jedná se i o nějaký komfort a kvalitu. Ale obecně výzkumy ukazují, že jsme dlouhodobě ochotní cestovat zhruba hodinu. To znamená, ve chvíli, kdy my zkrátíme hodinu denně, když my zkrátíme vzdálenosti mezi městy tak, že ta vzdálenost a časová náročnost cesty se dostane na úroveň nějakých 40-30 minut, kde hodina se myslí tam a zpátky, to znamená, jedná se o 30-40 minut, dejme tomu v jednom směru, tak průměrně to znamená, že vlastně to středisko už nějakým způsobem agreguje ten region k sobě, tu menší obec.
Kdybychom to chtěli nějak znázornit, tak vlastně to můžeme ukázat takto, jo, na takovém velmi jednoduchém principu s kuličkami, kdy máme na nějaké podložce tři kuličky, jedno je větší, to je to významné město a my tlačíme z boku, to je to zkracování vzdaleností. Když je natlačíme ta města tak k sobě, že se začínají dotýkat na své hranici, což je vlastně dotyk těch regionů, a tlačíme dál, tak si všimněte, že musí dojít k něčemu takovému, kdy to významné město se zkrátka stane dominantnějším a agreguje pod sebe do svého vlivu, do svého zázemí, agreguje ta města menší. Ta města menší tím pádem na jednu stranu přichází o nějakou suverenitu, přichází o nějakou část významu, ale zároveň uvnitř toho většího celku si mohou následně najít nějakou specializaci. Zatímco ten horní řádek ukazuje situaci, kdy město versus druhé město je v rámci konkurenčního vztahu, kdy si konkurují, ano, kdy jsou to svým způsobem, nechci říct nepřátelé, ale jsou to opravdu soupeři. Tak následně v případě, že se ten systém osídlení díky zkvalitnění dopravy a zkrácení vzdáleností zkompaktní, tak vlastně ty města se dostanou do nějakého kooperačního vztahu, kdy to velké středisko, to velké město, v případě českého systému osídlení je to třeba Praha, se dostane významově nad ta ostatní města a zároveň ta ostatní města s nějakým způsobem přiřadí do toho trhu a do té sféry vlivu té Prahy. Mimochodem, řekli jsme si, že okolo žádného velkého města vlastně nevznikne nějaký velký konkurent, že to velké město tomu zabrání. A všimněte si, a to je vlastně krásně vidět, že i na té světové úrovni jsou ta tři nejvýznamnější světová města, Londýn, New York a Tokio, jsou opravdu každý na jiném světadílu. Jsou daleko od sebe. To znamená, není náhoda, že tato města mohou být městy úrovni alfa, popřípadě dneska už nějaké alfa 1, alfa 2, protože opravdu jsou daleko od sebe. To znamená, i toto lze aplikovat, respektive toto lze vypozorovat, když se koukáme i na ty zjištění, která udělal anglický profesor Peter Taylor. Máme za sebou teď velmi významnou část pro to, aby jsme pochopili, jakým způsobem města díky naší činnosti v ní vlastně působí na své okolí. Je to proti lidskému vyjadřování relativně primitivní způsob vyjadřování, ale je to velmi významný způsob vyjadřování. Je to opravdu něco, co umíme i měřit. A tedy nás asi zajímá, co se s tím bude dít dál. Co se s tím vlastně děje ve světě, který je zcvrkávající se svět. Je to svět, kde města díky růstu počtu obyvatel neustále zvyšují svůj význam a zvyšují svou moc tím, jak v nich roste počet obyvatel, roste počet našich aktivit, roste počet firem, roste počet divadel, kulturních institucí, počet patentů, jak jsem říkal. Zároveň se zkracují vzdálenosti. Dnešní svět je mnohem menší, než býval. No, dneska v dnešní době je to obtížné dokázat, ale v době předcovidové nebyl problém za 24 hodin opravdu být na opačném konci planety, na Novém Zélandu pro Čecha. To znamená, a nejen to, zatímco dříve si to mohl dovolit pouze někdo, dneska si to vlastně, nebo před dvěma lety si to mohl dovolit relativně každý. Ta letenka nebylo nemožné našetřit na letenku na Nový Zéland a být tam za 24 hodin. To znamená, to, že se svět zmenšuje a globalizuje a vznikají stále vyšší a vyšší vrstvy, státy, nějaká nadnárodní uskupení, virtuální svět, tak ovlivňuje ta města, nějakým způsobem na ně tlačí. Je to vlastně to stejné, jako když se zmenšuje ten prostor a ty kuličky se dostávají nad sebe. Takže když se zmenšuje svět, vlastně zmenšuje se i prostor, životní prostor měst se zmenšuje. A co se tím pádem při tom zmenšování světa děje? Pomůžeme si vědou, která se přímo prostorem zabývá a snaží se vizualizovat té kartografie. A já jsem touto vědou kdysi začínal svou vědeckou kariéru, takže k ní mám velmi srdečný vztah i mimo jiné díky mému profesorovi, který mě k ní přivedl. Kartografie je, prosím vás, věda, která kreslí mapy. Oproti dřívějším kartografům však dneska už kartograf, prosím vás, není ten, co chodí po terénu. Dneska kartograf už je ten, co vezme nějaké mapové dílo, státní mapové dílo,
a musí z něho nakreslit nějakou takzvanou odvozenou mapu. Prodělává nějakou, přitom dělá nějakou takzvanou schematizaci, nebo, abych byl úplně přesný, provádí generalizaci. On prostě ze všeobecňuje, protože do té malé mapy, podle účelu té mapy, on nemůže dát všechno. Pokud jedete metrem, dokonce vás třeba ani nezajímá, a to je taky mapa metra, to, co vidíte v těch jednotlivých vagónech, vás už nezajímá ani, co je moc nahoře, vás zajímá další stanice, to je úplně extrémní schematizace mapy. Ale pokud jedete třeba automapou, nebo podle automapy, nebo jedete podle navigace, tak také vás tam víceméně zajímají odbočky jenom, ano, takže ten kartograf, co to dělal, také musel odhlednout všech detailů a dát tam jenom to, co je podstatné, podle účelů mapy. To, co jsem teďka říkal, se jmenuje generalizace. Je to, prosím vás, proces, při kterém se děje něco takového. Všimněte si, tady jsou dvě ukázky teďka. Jedno je původní mapa, kterou my se snažíme zmenšit, když tvoříme mapu. A všimněte si, jak ta zmenšená najednou nehezky vypadá. Není tam nic k přečtení, je tam zmatek. No? A tohle kartograf nesmí dopustit. Kartograf musí na každém kousku mapy mít něco čitelného. Musí umět vybrat, co je tam důležité. Musí umět vybrat, co je tam významné. Jak to provede? Jo, je to těžký. Je to těžký. Kartograf musí být velmi zkušený na to, aby věděl, co je významné. Může si dneska pomoct, může vlézt na Google a podívat se, jestli je tam hodně zmínek o tom významném. Může to znát, může se někoho zeptat, respektive musí se s někým poradit. No ale pokud to umí, tak opravdu vybere jenom významné, zbytek pošle pryč, to znamená, nechá tam pouze to opravdu důležité, to nedůležité úplně smaže, to nechá splynout s okolím. No a samozřejmě v případě, že tu mapu zmenší, tak se k tomu ještě něco přidá, že vznikne tam, ta mapa zabere třeba větší území. Mimochodem, jak to vypadá vlastně po té generalizaci, vidíte vpravo toho obrázku. To je vlastně to, co vznikne po tom zásahu kartografa, kdybyste to zvětšili zpátky na stejné území. Ještě znova se vrátím k tomu významu města. Prosím vás, ani Google to neumí. Ano, nejpoužívanější mapa světa, Google mapa. Když oddálíte nějakou část našeho území, já jsem vzal jižní Čechy, kde jsou třeba Vodňany, no, a tak tam najdete, já jsem zakruškoval 4 města. A jsou to, prosím vás, Vodňany, Heřmaň, Protivín a Netolice. No, Vodňany 7000 obyvatel, Netolice 2500 obyvatel, Protivín 5000 obyvatel, Heřmaň 278. Když trošku oddálíte, všimněte si, že tam zůstalo jenom jedno a je to jedno z těch dvou menších. Ano. Takže Google také nepozná, co je důležité. Ano. Všimněte si, že při odalování mapy vám tam nechává nedůležité věci. No a pro Pražany tady mám ještě lepší takovou pikantnost, jak je vlastně svým způsobem Google relativně špatný kartograf až negeneralizuje tak, jak bychom chtěli. Všimněte si, že hlavní město Praha má velmi významné dvě městské části. Praha 1 a Zličín. Nebo si také všimněte, že nejvýznamnější stavbou, kterou nám tam takhle Google, když jsem to zadal do prohledávače, do vyhledávače ukázal, tak nám ukázal Vyšehrad. Ne Pražský hrad. Možná je naopak Google v tomhle ohledu vlastně napřed trochu, že? A nebo konstatuje současný stav, kdyby jsme možná byli rádi, že by ten Vyšehrad byl takhle důležitější než Pražský hrad. Takže to je situace, kdy opravdu na tomto se dá demonstrovat, že je opravdu těžké ten význam měst nějakým způsobem dát a i ten Google to vlastně neřeší úplně jednoznačně správně vždycky. Jak to zmenšování světa vypadá? No, na nějakém historickém příběhu si to zkusíme. Tak naši prapraprapředci, když šli mezi Prahou a Berlínem, tak šli pěšky mezi každou vesničkou. Znali každou vesničku. No, procházeli každou vesničkou, ptali se v těch vesničkách na cestu. O nějakých 100 let později se jelo autem, ale ta silnice procházela skrz ty obce. To znamená, člověk podle automapy si mapoval a plánoval, kudy má jet, kde má jak zatočit. Od vzniku dálnic už jedeme po dálnici a velká města jsou pro nás jenom jako odbočkou. No. Ústí nad Labem už je dneska exit. Mezi Prahou a Brnem je Ústí nad Labem exit z dálnice. No a pokud ještě využíváte zkracování vzdáleností v podobě letecké dopravy, tak vás zajímá dneska ani, vůbec vás nezajímá, která města jsou na trase. Zajímá vás cena piva na letišti. Zase můžeme jít ještě dál. Co se děje při tom zmenšování světa? Tak třeba v Česku jezdí Pendolino.
už nějakou dobu jezdí Pendolino. Jestli jezdíte na trase Praha-Ostrava, tak víte, že zastavujete už pouze jenom ve dvou vesnicích. V Olomouci a v Pardubicích. No, významné středisko, obrovská křižovatka, Česká Třebová. Už v podstatě neznáte. Zábřeje na Moravě. Ten v případě, že jezdíte Pendolinem, tak z toho vypadnou. Takže při zmenšování světa, což je přesně obdoba toho, co jsme si teď ukázali na mapě, vlastně to významné zůstává významně, se stává ještě významnějším, to nevýznamné mizí z mapy světa a pak samozřejmě objevují se nějaké vnější vztahy, celé to, se to zkomplexňuje. To znamená, kdybychom se vžili do pocitu města v dnešním zmenšujícím se světě, ve světě, kde přibývají obyvatelé, roste význam měst, roste moc měst, roste hustota zalidnění ve městech, zkrátka všechno nabývá na nějaké velikosti, moci, hustotě. Zároveň se ruku v ruce, což je jenom druhá část toho procesu, se vzdálenosti zmenšují. Tak kdybychom se vžili do pocitu města, tak jim se zmenšuje životní prostor a jakousi touhou měst by bylo zůstat na té mapě toho světa. Nestratit se v té šedi toho průměru, ale zůstat na té mapě světa. To znamená v konkurenci svých rovných, pro Prahu to tím pádem znamená Berlín, Mnichov, Vídeň, Varšava, samozřejmě i Bratislava, no, jako hlavní město sousedního státu, významně posílené mocí toho státu, i ten vyšší celek zvyšuje moc toho města, které, obzvláště toho hlavního, které spravuje. Tak pro Prahu jsou vlastně toto konkurenti, se kterými ve zmenšujícím se světě bojuje. Soupeří. A které v případě, že svoji soutěž nezvládne, tak část jeho regionu bude nějakým způsobem ubrána. Bude podmaněna tím vlivem nějakého sousedního velkého města. Samozřejmě díky tomu, že Praha je hlavní město České republiky, tak Česká republika si ten svůj region docela drží, respektive drží ten region Praze. Je to Česká republika, jsou to hranice, státní hranice. No. Ale ve zmenšujícím se světě, globalizovaném světě, světě snad časem i bez hranic, uvnitř Evropské unie, se ty hranice budou umazávat trochu. To znamená, je to velmi významný problém pro Prahu, aby si svůj význam tváří v tvář jiným městům, svým konkurentům uchoval. Čemu se tedy vyhnout, když takovýto význam města je potřeba posílit? No, je potřeba se vyhnout specializaci. Ano. Ta města nahoře té pyramidy, nahoře ta vrchní města v těch kuličkách, to jsou města, která stojí na diverzifikované ekonomice, na kvalitě života lidí, kteří si mohou vybrat a jsou svobodní v tom, co chtějí dělat. Stojí na, atrahují kvalitní obyvatele. Atrahují obyvatele a rodiny, které mohou být velmi významnou přidanou hodnotou pro fungování toho města. Ať už jsou to umělci, inteligence, učitele, lékaři, vědci, nebo jsou to nějací špičkoví vývojáři. Co je opakem? Opakem je specializace. To znamená, známe ji zhoubnou specializaci, industriální města, které následně pod mnoho let musí procházet nějakou obnovou, transformací. Ale pozor, i Praha ještě v nedávné době velmi, velmi nevhodně směřovala k extrémní specializaci a to bylo Praha jako město turismu. Poslední rok je Praha už prázdná, stejně jako další města, která z turismu získávaly peníze, ať už je to Brno, nebo je to Ostrava. Druhé nejnaštěvovanější místo po Pražském hradu, myslím, jsou Dolní Vítkovice. Ať už je to i třeba Český Krumlov, kde pro část ekonomicky aktivní obyvatel je katastrofa, že turismus skončil, pro jinou část obyvatel je to možnost se nadechnout a uvolnit si od turismu. Ale nicméně, skoro bych si troufl říct provokativní myšlenku. Vzhledem k tomu, jak Praha směřovala, jak naše hlavní město směřovalo k tomu být Praha jako město turismu, kde naprostá většina ekonomických aktivit by byla časem třeba navázána na nějakou formu turismu, tak troufám si říct, že možná ta éra, kterou teď zažíváme, ta epocha, že přišla zavčasu, že jsme si uvědomili, že to prostě tu specializaci nesmíme nechat vyrůst do podoby, která by časem mohla znamenat zhoubu. Díky diverzifikované ekonomice Prahy
to vypadá, že až na některé segmenty současnou epochu zvládá dobře. A jiná města v tomhle ohledu díky tomu úpadku turismu vlastně svým způsobem také netrpí až tak moc, jak by to mohlo nastat, kdyby jsme opravdu byli země a města na turismu čistě závislé. Co ještě dále? Samozřejmě význam města v konkurenci s jinými může významně oslabit, je nerozhodnost měst. Nerozhodnost správy měst. To znamená, že vlastně nevíme kam. No, že všechny cesty, které volíme, nějakým způsobem nemáme promyšlené, nesledujeme je dlouho, jsme taková rozkývaná loď, která nemá kormidlo. To je také velmi nebezpečné, protože ten cíl zvýšit význam města je možná těžce kvantifikovatelný, ale je jednoznačně definovatelný. Zkrátka to znamená neubírat. Ano, znamená to neubírat. Ano, můžeme optimalizovat modal split. Můžeme si říkat, jestli je lepší chodit pěšky, jezdit na kole nebo jezdit autem. Ano, ale neměli bychom si říkat třeba, že nechceme letiště. Jo? Protože to už je opravdu, to je čisté mínus. To je vlastně pokles významu. A každý obyvatel města, který v tom městě žije, každý rozumný obyvatel města, který v tom městě žije, respektive většina obyvatel, které v tom městě žijí, vždycky se najdou výjimky, tak přirozeně nechce pokles významu svého města. A tím jsme malinko dneska vyčerpali to, co jsem vám chtěl říct, a malinko jsme načli to, co bych vám chtěl říct příště, a to je, jak to, že obyvatelé města vlastně nechtějí pokles toho významu, protože my máme svobodnou vůli. Že? My můžeme ráno vstát a říct si, já to chci celé naopak. Ale v reálu to tak nefunguje. My to tak většinově neděláme. Takže já si troufnu říct, že většina obyvatel města nechce pokles významu svého města, protože existují evidentně na nás působící nějaké nevědomé faktory, které obyvatelům daného města, které obyvatele daného města ponoukají k nějakému typu aktivity. Čím jsme se dostali opět na začátek, a to je ta trojice, my tvoříme města, to je pro nás úkol. Města tvoří systém osídlení. Systém osídlení nějakým způsobem působí na města, to jsme si dneska říkali, a následně města nějakým způsobem působí na obyvatele. A tím bych pro dnešek vám poděkoval za pozornost a v případě, že by vás zajímala i ta třetí část našeho povídání, tak se moc těším na příště. Děkuju moc krát za vaši přednášku, za městovědu číslo 2. Vážení diváci, sledujete tedy přednášku Tomáše Hudečka, městověda. Budeme teďka mít chvilku na vaše dotazy, vy jste nám nějaké poslali, takže já budu moc rád, když je pan Hudeček zodpoví. Je tady otázka od Matěje Turka, který dokonce říká, že bývalým vaším studentem. Dobrý den, mluvil jste zejména o interakci město-město. Jaké jsou hlavní rozdíly, když vezmeme v potaz interakci město a vesnice? Děkuju, já jsem si myslel, že bude otázka město versus člověk, protože ta interakce je naprosto stejná. Ta gravitace působí na okolí a jedná se o vlastně socioekonomické okolí, to znamená, v tomto okolí opravdu se vyskytuje další město, ale to město je zase hmotou, to znamená, a je tvořeno obyvateli, je tvořeno firmami, je tvořeno ekonomickými aktivitami těch obyvatel, je tvořeno divadly, kiny a tak dále. To znamená, ta gravitační síla, ten vliv měst opravdu prohýbá okolní socioekonomický prostor. To znamená, do toho lze zahrnout všechno, co na tuto sílu je schopno nějakým způsobem reagovat. To znamená, jedná se o všechny jevy, které jsou příbuzné tomu jevu, který utváří tu gravitaci. To znamená, všechno, co je v tom městě, jako jsou obyvatelé, autobusy, platy obyvatel, počty lamp veřejného osvětlení, tak v případě, že tyto stejné věci jsou někde jinde, tak na ně působí právě tato gravitační síla. To znamená, pojmenování vesnice, malé město, velké město je už jenom potom pojmenování.
A vesnice je přece jenom něčím specifická. Nemá třeba tak silnou infrastrukturu, ani tak silnou administrativu, kolikrát je závislá na dalších městech. A jak to funguje, co se týče predikce, odhadování toho, co se s tím městem nebo vesnicí stane? Pokud máme město a zasáhnou nějaký ekonomický jev, jako je to například teďka s covidem, tak můžeme předpokládat, že to ustojí, že se v něm něco změní, ale bude ta setrvačnost pokračovat. Ale vesnice je tak trošku dobrovolná dohoda lidí, kteří chtějí žít dál od města, ještě je ta gravitace nepřitáhla, ale je to něco křehčí ten vztah. Ano, je potřeba, a říkáte to, Jiří, velmi dobře, je potřeba si uvědomit, že na začátku byla všechna města malá a jenom některá vyrostla. To znamená, ano, je to tak, ten základ toho osídlení opravdu komunita. Slovo vesnice je už následně jenom pojem a pojmenování, které bychom si tady teď museli definovat. Spíš je to vymezit jako, že to není město, že? Ale v Česku vesnice nepoužíváme, používá se odborně obec. No. Ale ano, říkáte to správně, to znamená, jedná se o vlastně prostor, kde žijí lidé v nějaké vyšší hustotě zalidnění než jinde, to znamená tam nějaká komunita, relativně mála obyvatel, ale na ně působí ty síly úplně stejně. Jenom u nich samozřejmě nedošlo ještě k tomu nějakému zkomplexnění, to znamená, ano, tato oblast ze spousty důvodů v historii nevyrostla. Těch důvodů je spousta a dokonce každá epocha je v tomhle jiná. Byly epochy, které vyžadovali, nebo jak říct odborně, prioritizovali hrozné slovo, nebo zkrátka využívali třeba bezpečí. Jo? V případě nějakých válečných konfliktů bylo lepší, když to bylo malé město někde na skále. Ano. Jenomže na skále není úrodná půda. To znamená, jakmile trošku polevil válečný konflikt, tak najednou bylo vlastně výhodnější zase být v nížině a mít krásné lány pole. Ano. No a časem lidstvo zjistilo, že je potřeba mít všechno. Že je potřeba mít nějakou obranu, ale že je také potřeba mít nějaké zázemí. Takže ten venkov, to je možná lepší slovo než vesnice, ten venkov, ta periferie, ta je stejně důležitá jako to jádro. Dneska je to provázaný systém. Ostatní počet obyvatel se zvedá dneska, třeba okolo Prahy se zvedá v rámci suburbání zóny. To znamená, dneska to neznamená úplně, že se zvedá počet obyvatel nebo moc v centru toho města. No pak Praha je třeba v centru vylidněna. Pak je tady další otázka, nevím, jestli ji chápu správně. Dobrý den, dokážete si představit, že by se proces globalizace a přibližování jednotlivých měst otočil a co by to mohlo způsobit? To je výborná otázka a já za ní moc děkuju tomu, kdo ji položil. Radimovi, moc děkuju Radimovi. Je vidět, že Radim nad tím přemýšlí. A dobře nad tím přemýšlí. Vývoj měst na naší planetě je zatím stále v souladu s vývojem počtu obyvatel. To znamená, roste počet obyvatel a to bezprecedentně rychle. No, stále narůstá počet obyvatel rychle a donedávna to bylo stále rychlejší. Diskutuje se o tom, jestli už jsme dosáhli ten pík toho vrcholu toho nárůstu. Ty optimistické prognózy, které říkají, že by nás nemělo na té planetě žít o moc více než 10 miliard, říká, že ano, že už to tak, že už zpomalujeme k těm 10 miliardám. Ty v úzovkách, je otázka, jestli to nazvat pesimistickou prognózou, ale jsou i prognózy, které říkají, že to poroste dál a dál. Takže to je jeden faktor jedna část toho takzvaného, já to nazývám, koncentračního procesu. A druhá část toho koncentračního procesu, znamená, mluvíme o jednom procesu, který má dvě větve, je zkracování vzdáleností a vývoj pokročilých a pokročilejších dopravních prostředků, které nám umožňují zaprvé někam rychleji dojet, to znamená tu dělbu práce mnohem lépe dělat, lépe se specializovat, lépe se provázat, lépe na tom vydělat. Ano. A tady tyto dva projevy toho jednoho procesu si myslím, že se opravdu nezastaví. Že se nezastaví. To znamená, on se ptá, Radim, kdy? No museli bychom opravdu přestat se množit, což ve vyspělém světě se děje už nějakou dobu, ale globálně teda ani náhodou. A museli bychom zastavit zkvalitňování našich dopravních prostředků. Což také zatím nevypadá, že k tomu směřujeme. My jsme zpomalili takovou tu rychlost, že už se nedělají, už naopak směřujeme k úsporným autům a tak dále. Ale i ta efektivita je jako zkvalitňování. To znamená, že někam nedojedeme rychleji, ale dojedeme tam levněji. Znamená také vlastně přiblížení. Ano. Autonomní auta budou znamenat obrovské přiblížení, protože pro mě vzdálenost Praha-Varšava najednou bude jak ve vlaku. Já vlastně sednu do práce a to auto dojede. To znamená, nemusíme mluvit jenom o to, že to auto jede rychleji, ale jde o to, že se změní komfort té cesty, že se zkvalitní doprava, což je zase jenom jiný projev toho koncentračního procesu.
Takže já si myslím, že ne, že to zastavení by znamenalo nějakým způsobem hrozný návrat, konec společnosti, že možná najdeme jiný směr toho zkvalitňování, ale rozhodně se to nezastaví. Mm-hmm. Ale sám jste zmiňoval, že se svět v posledním roce změnil, lidé přestali cestovat v rámci turismu, ale zároveň omezili i cestování do práce. Začal fungovat home office. Samozřejmě pro mnoho lidí je to nouzové řešení a není to něco, co si vybrali, ale ten nouzový stav je do toho uvrhnul. Nicméně, co když v budoucnu nebudeme cestovat tak moc? Co když už ta éra manažerů, které jsme vysílali Concordem přes Atlantik a vysílali jsme na drahé služební cesty, zmizí a opravdu se budeme radši potkávat přes Zoom a budeme spolu telefonovat a budeme moc bydlet na vesnici, aniž bychom měli pocit, že náš kariérní nebo společenský život nějak utrpěl? Ano, nemyslím si, že se toho musíme bát my a naše generace. Myslím si, že to tak dlouhodobě opravdu může směřovat, ale mluvíme o nějakém horizontu velmi, velmi vzdáleném. Já si myslím, že když to odhadnu, a nikdo to po mně neskontroluje, protože já a i tazatel, který asi nebude muž, ale dejme tomu, řeknu, že to za 50, za 100 let může se tomu trošku přiblížit, tak to může být pravda, ale rozhodně to nebude v horizontu několika dekád. Tady toto období, které tady dneska máme, tak je období, které v historii lidstva už bylo mnohokrát a já si myslím, že lidé přirozeně z něho chtějí spíše uniknout. Jestli budeme unikat způsobem, že vytvoříme nějaké, a já si dokážu představit mnoho opatření, které vlastně tu naší éru můžou překonat a můžeme pokračovat dál úplně stejně, nevím, budeme mít nějaké prostě obleky, vyvinou se nějaké skvělé dokonalé materiály typu naše kůže, a my si oblékneme neviditelnou kůži na sebe nebo nějaký prostě nějakou uplou, nějaký uplý oděv, který nám nebude vadit, ale který bude bránit tomu vlivu toho vnějšího prostředí, kde budou různé mikroby a různé viry, COVID-6 a 7. A budeme se potkávat úplně s tím, že my přirozeně chceme. Zase to, že dneska nechodíme do práce, dobře, ale to je jenom, to je zase spíš, spousta firm už v tom našla jako nějaké zalíbení. To znamená, jedná se o nějaké zvariabilní, zbarevnění toho, co my jsme schopní. Ale rozhodně tento trend nemůže převážit ten velmi silný proces, který běží jako podkladové pravidlo toho, že zkrátka opravdu roste náš počet, roste naše moc. No, ekonomická, územní, intelektuální, naše znalosti z globální sítí strašně zrostly. Takže toto já si myslím, že bude nějaká barevnost, která bude směřovat k tomu, že si my jako lidé každý budeme schopni individuálně vybrat, co chceme. Takže je možné, že zrovna někdo bude chtít opravdu sedět doma, bude růst počet introvertů, vzhledem k tomu, že opravdu se šlechtíme trošku v rámci městského života. Ale homo urbanus bude až příště, takže o tom budu povídat příště. Ale je možné, že opravdu se jako, že každý z nás, nebo je pravděpodobné, že každý z nás bude mít větší možnost volby, jak to řešit, ale ten velký proces pojede pořád dál. Ten, kdyby se zastavil, tak si myslím, že ta společnost tady dlouhodobě... Neznamená měří. Tady ta volba toho, té podoby, jak pracujeme, jak fungujeme, tady nějaké zpomalení tohoto procesu, toho globálního procesu, toho trendu cestování a pohybu lidí? Ano, je to stejné zpomalení, jako když máte řeku, které dáte velký prostor a ona se rozlije. To znamená, pokud toto nazýváme zpomalení, ve smyslu zpomalení toho proudu, tak pak ano. Ale je to mnohem širší záběr do prostoru zase. To znamená, ano, to zpomalení může nastat v nějakém jako konkrétním směru, ale v té celkové síle se jedná jenom o nějaké zdrobnění té původní energie. Mhm. Mám tady otázku, za kterou jsem velmi vděčný, je velmi aktuální. V Berlíně dnes řeší referendum o vytvoření zóny bez aut v rámci celého města. Je to přílišná specializace, která uškodí, anebo naopak mohou jít příkladem? Mluví se teda, pokud já mám znalost, mluví se o centru Berlína, nemluví se o, jo, to je velmi důležité říct, jak kde, ano. To není specializace, ne. To specializace je myšleno ekonomická, že se někde volí typ přepravy v závislosti na tom, jestli je to už dostatečně hustě zalidněné město krátkých vzdáleností. Je otázka nějaké vnitřní dohody uvnitř toho města, uvnitř té dané čtvrtě. Neznamená to ekonomickou specializaci. Jedná se o typ výměny informací. Podobně jako peníze jsou určité informace, tak i doprava je určitá informace, nějaký přenos informace. To znamená, to ne, to si nemyslím, že odklon od aut a uzavření centra znamená specializaci. Je otázka, to je vždycky na snadě, jestli když bychom třeba my v Praze zavřeli všechny ulice v centru, tak dneska ne, ale před dvěma lety je otázka, jestli bychom tím pádem neusnadnili a neotevřeli prostor zejména pro ten turismus. To je jako otázka vždycky. Ano, to si myslím, že je potřeba zvažovat.
ale rozhodně bych si nemyslel, že to znamená tu specializaci, to ne. Je tady hezká otázka. Jaké nástroje města využívají, aby svou gravitační sílu zvětšila? Existují nějaké akcelerátory růstu, takový doping pro města? My jsme zmiňovali infrastrukturu dopravní hlavně, takže předpokládám, že pokud bude město lobovat za vedení železniční trati, jako jsme viděli příklad s Pardubicemi a Hradcem, to je asi ono. Ano, chtělo by to rozvést malinko. Kvalitní doprava uvnitř města samotnou moc ovlivní, ale absolutní moc nezvětší. Jedná se o nějakou technomasu, přibudou nějaké silnice, to je nějaká forma statku, která umožní třeba rychlejší propojení mezi nějakými čtvrtěmi. Ale zase je otázka, jestli to rychlejší propojení nemá být železnici nebo nemá být na kole. To je vždycky na daném regionu konkrétní problém, který se musí řešit. Tady obecná poučka neplatí. Co rozhodně pomůže je v případě, že to město natáhne ta chapadla mimo sebe, to znamená zkvalitní se naopak to suburbání zázemí, protože tímto město roste se svým regionem jako celek. To znamená, význam města je možno samozřejmě posílit tím, že atrahují obyvatele, na což Praha má na to jak nějakou historii, krásu, tak by se to mělo dělat i nějakým dostupným třeba bydlením, že opravdu tam lidé mohou bydlet, ať už v nájmu nebo si mohou něco koupit. To znamená, jedná se o nasátí obyvatel, nasátí ekonomických aktivit, provázání se svým okolím, to znamená, jedná se o nějakou charakteristiku, problematiku kvalitního plánování do zázemí města, to je velmi důležité, protože tím se dá okolo Prahy žije dalších, mluvíme-li o Praze, tak tady žije další milion obyvatel za Prahou. Mluvíme-li o Brnu, tak tam žije další 200 tisíc za Brnem. Ostrava je sama o sobě relativně malá, ale má okolo sebe milion obyvatel v součtu. To znamená, to regionální propojení je dneska ještě řádově důležitější než to propojení uvnitř města. To je jedna možnost, to jsou jakési interní zdroje, nějaké vnitřní zdroje toho města. A pak je druhá možnost. A to se v Česku neděje vůbec. Ale státy, které ji dělají, ta města velmi významně posilují a opravdu jedná se o dodanou energii státu vůči městu. Takže třeba typický příklad je extrémní důraz Polska na Katovice a snaha o vytvoření letiště v Katovicích a posílení toho letiště na úrovni nějakého mezinárodního hubu a velkého počtu přilétajících a odlétajících. Stejně tak je to samozřejmě věc nějakých asijských Dubají a tak dále. To je vlastně všechno věc státu. A je to věc i Číny, která samozřejmě dává obrovské množství do svých hlavních měst. Netřeba to brát jako nějaký totalitářský efekt. To tak není. Jo? Totalita je vztah státu versus obyvatele. Vztah státu versus město. To znamená to, že by stát dával nějaký důraz na některá naše střediska. To neznamená nějaký návrat k levici, nebo to bych se nebál. A to je druhá možnost, jak velmi významně zvýšit význam toho města. Myslím si, že k tomu časem, pokud k tomu ještě státy nedošly, některé Česko také, takže k tomu budeme muset přistoupit. Na to navazuje otázka, měla by Praha podle vás rozšiřovat letiště? No rozšiřovat ne, protože území je tak, jak je, ale myslím si, že optimalizovat křížící se dráhy na to, aby je vedli vedle sebe, ano. Protože křížící se dráha je hrozná hloupost. Jo? Navíc ta křížící se dráha způsobuje tu katastrofu, která je zvláštní, že z toho diskurzu o letišti se moc nezmiňuje. Ale je pravda, že v případě, že se cokoliv děje s tou západovýchodní trasou, tak se lítá po té severojižní, respektive severozápadního východní a to ta letadla lítají úplně přes centrum města. Takže to já si myslím, že převádět tu diskuzi na to, že se tam nemá stavět druhá dráha, je sice pravda, ale já bych očekával, a přiznám se, že mě to tak nepálí, jo, ale očekával bych, že ta diskuse se povede o tom, že je nesmysl mít ty křížící se dráhy. A pak je tady otázka na stejně velká města. Zda je tam nějaký fenomén. Dobrý večer. Jak na sebe budou působit čtyři stejně velká města? Například Ústí, Teplice, Most a Chomutov. Je tam nějaký fenomén? No, zaprvé nejsou stejná města. Jo, nejsou to stejně velká města. Že Ústí je 100 tisícové, Teplice jsou plus minus 50 tisíc. Chomutov tam byl a čtvrté? Most. A Most býval velký, že myslím 67 dříve a dneska už má také, ale myslím nějak 55 nebo možná ještě méně. To znamená, úplně stejná města to nejsou, Ústí je významně převyšuje. To znamená, v tomto regionu by odpovídalo, že Ústí nad Labem je město, které agreguje a ostatně to i krajské město. Mimochodem, krajské město je přesně jakási dodatečná energie státu. Určení Jihlavy krajským městem jí významně pomohlo. Ústí má stejný benefit,
ale má k tomu nevhodnou strukturu toho regionu, že jsou to opravdu naše regiony, Severočeský kraj a Moravskoslezský kraj, tedy Ústecký kraj a kraj Slezský, že na východu republiky, tak mají strukturu danou bývalým průmyslem, tedy jsou to konurbace. Takže tam opravdu se nejedná o jedno významné středisko s nějakým zázemím, ale jedná se o trošku konkurenční vztahy mnoha podobných měst, což ta tři podobná jsou, že Teplice, Most a Chomutov. A tam opravdu ten vztah je konkurenční a ostatně je to také vidět na tom, že právě třeba Most s nejbližším zázemím už mnohem více patří do toho vlivu Prahy, nikoli do toho vlivu toho svého krajského města. To znamená, ano, tam, tam vlastně ta nepodřízenost jednoho druhému vedla k tomu, že to jedno raději, to jedno už bylo vlastně vzato tou Prahou v rámci regionalizace. Zmiňujete to rozdělení na kraje, viděli jsme na té mapě té přitažlivosti těch měst, že mezi vlastně Pardubicemi a Hradcem Králové je ta hranice těch krajů a každé to město si vlastně hlídá ten svůj píseček. Kdyby byl v jednom kraji, asi by to pro to druhé nebyla úplně jednoduchá situace. Ale dost podobnou situaci má vlastně Vídeň a Bratislava, kdy to jsou dvě nejbližší hlavní města na světě. Mezi nimi je hranice, ale prakticky se dá, někdy se zmiňuje, že Bratislava je tím předměstím té Vídně, že je to vlastně skoro její součást, ten vliv je tam obrovský. Myslíte si, že v budoucnu může nastat nějaká situace, kdy se tato města, kdy ta hranice nebude dostatečně silná na to, aby se ten vliv nezvýšil jednoho na druhého? Nikdy nelze z toho vývoje toho systému osídlení, to znamená z toho životního prostředí měst, toho socioekonomického okolí měst, nelze vyčlenit ten historický aspekt. To znamená, ano, v případě, že byla nějaká situace v minulosti, která v době, kdy se lidé do těch měst stěhovali, kdy ta města opravdu významně rostla v důsledku průmyslu, v důsledku nějakých finančních služeb, v důsledku nějaké kvalitativní změny třeba v bydlení, tak ano, to jsou věci, které už zůstanou navždy nějakým způsobem zabetonovány v tom systému osídlení, takže ano, zkrátka jako Bratislava nebude zničena Vídní, ano, ale bude se neustále v rámci vzájemných vztahů a vzájemné kooperace opravdu doplňovat. To znamená, ano, bude hodně Bratislavanů jezdit do Vídně pracovat, bude hodně Vídeňanů a firem jezdit do Bratislavy. Ve chvíli se oslabí národní hranice, tak to bude asi ještě více. Ale pozor, ona jsou to sice dvě nejbližší hlavní města, nepochybně i v Evropě, nebereme-li teda vnořená města typu Vatikán v Římě a tak dále, ale zároveň tato oblast toho našeho, od naší země je to tedy jihovýchod, je zároveň nejvýraznějším kulturním přechodem uvnitř Evropy a Evropské unie. To znamená, není to úplně jednoznačné, úplně bych zatím v té blízkosti neviděl tu úplnou podobnost. Je mezi nimi i kulturní přechod daný historickými konsekvencemi. Myslíte si, že možná předpokládat, že se třeba za 50, za 100 let domluvíme v Bratislavě běžně německy? Tady tyto úvahy jsou naprosto správné a ta otázka je velmi hezká, ale přiznám se, myslím si, že se stále více a více ukazuje, že je méně a méně relevantní, protože vývoj nepochybně technologicky půjde dále cestou, kdy online a digitální překladače mnohem dříve dosáhnou takové úrovně, že dorozumět se přes hranice i národní hranice bude menší a menší problém. Že si myslím, že vývoj v technologiích, což je mimochodem snadný vývoj a přirozený vývoj, stojící lidstvo mnohem méně peněz a méně energie, dokonce na něm někdo vydělá, takže to dělá rád, je mnohem blíž než nějaká velmi náročná změna typu stěhování, doprava, učení se jazyků a tak dále. Takže a vývoj jde vždycky cestou snadného. Pouze lidé jsou schopni to překonávat. Život obecně a lidé nejvíc jsou schopni to překonávat a dělat i nesnadné věci. Ale pokud bereme ten vývoj jako celospolečenský, tak ten jde vždycky tou snadnou cestou, takovým tím řídnutím, takovým tím vývojem k tomu jednoduššímu, k tomu snadnějšímu, k té lenosti. Zbývá nám asi 10 minut, ale máme už jen pár otázek, když budeme struční, stihneme všechny, protože mi přijde, že stojí za to odpovědět. Je tady ještě otázka na něco, co je vlastně mimo ekonomiku, mimo velikost těch měst, počet lidí a podobně, a to je identita toho města. Zdá ta identita nějak může fungovat. Dobrý večer, zmínil jste pojmy jako význam měst, jak byste definoval a jak byste vysvětlil, jak působí identita města na ostatní.
To je věc, která, ano, jinými slovy, ta otázka pod Prahově říká, pozor, jsou i nekvantifikovatelné věci. Ano, nepochybně jsou jakási, já nechci říct specializacem, že to už míří k nějakému ekonomickému pojmu, opravdu jako speciálnost toho města, tak ano, to samozřejmě svou roli hraje a v tomto ohledu třeba Praha má obrovskou výhodu, jo, obrovskou výhodu. Jak toto začlení do toho významu, to se mě ptáte moc, to já nevím. To je hrozně těžké. Na druhou stranu lidé to vnímají skrze nějakou krásu, opravdu. To znamená třeba turismus to dokonce docela jako rozlišit umí. Prostě jedeme, chceme vidět to krásné město, jo. Že pak jsme tam už všichni narvaní a moc krásné to není, je druhá věc, ale stále třeba i v době předcovidové šlo ráno vstát a jít se projít tichou Prahou. Takže jde to. Ostatně já si velmi rád užívám krásná místa, ale je pravda, že bych tam chtěl být jako sám. Jo, že jak je to náměstí, když je plné, tak mě to zase tak krásné moc nepřipadá, si to neužiju. Takže ano, tato nějaká specifičnost toho města je něco, co se zakalkulovat dá velmi obtížně, ale v případě stanovování významu to například turismus svým způsobem umí odlišit. Takže kdybychom to chtěli nějak, tak bychom mohli počítat, svým způsobem bychom mohli nějakou váhu dát turismu. Tak to je podobná otázka. Je pro sídla poblíž velkých měst lepší zachovat si své postavení a prestiž, nebo se stát součástí většího města? PS, opět perfektní přednáška. A mě jako příklad napadají Říčany. Ty ano, mají skvělou pověst. Moc děkuju. Říčany jsou město, které posledních x let vyhrává cenu nejlepší město k žití. Samozřejmě je to věc, která je do velké míry zavádějící, protože kdyby jsme do zítra vygumovali vedlejší velké středisko Prahu, tak Říčany nejsou. Jo, to je město opravdu, které je významně provázané se tím sousedním velkým střediskem a využívá výhody té blízkosti a zároveň díky extrémně sympatickému, schopnému a mrzí mě dneska, že už mám pocit ex-starostovi, panu Kořenovi, kterého jsem měl možnost i osobně poznat, moc si toho vážím, skvělý pán, rozumný, chytrý a věděl tady tyhle souvislosti, tak Zříčany si zkrátka v tom malém našli to, co je důležité. A tady ten dotaz směřuje naprosto správným směrem. Ano, to, že města zmizí z mapy světa, to znamená prohrají konkurenční boj, tak ano, prohráli rozřazovací kolo. Ano, a s tím se musí smířit. Ta hierarchie zpátky, to se skoro nemůže změnit. To by musela být opravdu nová epocha, která by upřednostnila, jak byl třeba průmysl, tak by nastalo něco, nedokážu si představit, co, ale může nastat. Může nastat jiná epocha, že se to, ta hierarchie změní, ale je to velmi, velmi nepravděpodobný. Ano. Ale nicméně, když prohrajete to první kolo, říkám to jako pejorativně, ale prostě neuspějete v tom významovém soupeření, tak se dostanete do nějaké úrovně druhé, kde vy soupeříte o zůstání na regionální mapě světa. To znamená třeba obce okolo velkých měst, okolo Brna, Prahy, ale i Olomouce, Hradce Králové, tak to jsou obce, které soupeří s těmi vedlejšími obcemi o to, že se u nich opravdu třeba lépe žije. To znamená, nevím, typickým je, mám tam školku s nějakým mezinárodní, školku s poslednou výukou jazyků, mám tam kvalitnější informaci pro obyvatele, mám tam nějaké kvalitnější kulturní středisko, mám to po nějaké silnici lepší na dojížďku. Jo, je takových těch drobných věcí, které můžu mít doktor, lékárna a já nevím co všechno, tak v těchto drobných věcech se začíná soupeřit s tím druhým. Ano, takže ano, to rozřazování probíhá neustále. A pak jsou tady dvě otázky poslední, které jsou vlastně trošku spojené i s tím, jak jsme říkali, že tady diverzifikovaná ta ekonomika. Nepřispívá zintenzivňující se globalizace k vyšší specializaci jednotlivých měst, tedy k popření komplexní ekonomické struktury měst? A druhá otázka, která je dost podobná, co může významu města zlomit vaz a posílit jeho bezvýznamnost? Napadá mě specializovaný Detroit. Jaké jiné příklady pana Hudečka napadají? Tak ano, to zmenšování světa opravdu tlačí města ke specializaci. Je to nespochybnitelná věc, protože pouze ta nejvyšší úroveň si může dovolit ten luxus nebýt specializovaný. A je to i nutné, aby nebyl specializovaný, protože on musí stát na mnoha nohách, aby přežil otřesy, které další éra přinese. A zpravidla se ten, co stojí na mnoha nohách, první zotaví v případě, že ten otřes, ta špatná doba přejde. To znamená, ano, je úkolem těch největších měst se nespecializovat.
A tedy se, jak už jsme si minule říkali, jakousi snahou o vybudování lepší rezilience zajišťovat proti případné katastrofě. To znamená, ano, kdybychom šli do historie, tak zkrátka nesmíme nechat město nekryté proti nájezdníkům. Což se mimochodem vyřešilo tím, že vzniklo nějaké knížectví a vyšší útvar, který to vojsko už agregoval z více měst. Ano. Nebo nesmíme nechat město zaplavit vodou, jako New Orleans třeba. Ano. Nebo nesmíme opravdu ve chvíli, kdy se proměňuje struktura průmyslu v Detroitu, investovat dále do stejného typu, ať už průmyslu, anebo za drahé peníze, což byl problém Detroitu, investovat do tehda už vlastně nepotřebné infrastruktury. Takže těch možností, jak to pokazit, je vždycky víc než těch možností, jak to zlepšit. A že ta globalizace působí tlakem na všechna města a obzvláště mezi těmi největšími vzniká největší tlak, tak to je fakt, se kterým my musíme počítat a kterému se podle mého názoru opravdu aktivně musíme bránit. Na druhou stranu, jak jsem řekl, a to se příště, pokud ještě bude možnost, moc těším, my to automaticky podvědomě děláme, protože to je mimochodem důvod, proč v tom městě žijí. Já v tom městě žijí právě proto, protože chci, aby to město takové bylo. A v obráceně říkám, pokud nechcete, nevadí, tak běžte pryč. Ostatně to stejně uděláte, když se vám tady nelíbí. Ještě poslední otázka, která mě napadla. V České republice, no v Československu byl velmi rozvinutý textilní průmysl. Textilní průmysl hromadně skončil a ta generace lidí, kteří byli specializovaní na ten textilní průmysl, už vlastně zestárla do důchodového věku. To znamená, že ty okresy a ta města už tu specializaci nemůžou ani obnovit. Co čeká tyto města? Co je pro ně nadějí do budoucna? Takováto města musí umět, a je to strašně těžké, a je to strašně dlouhodobý proces, musí umět v nějakém jádru toho know-how těch lidí, v nějakých velmi podvědomých vlastnostech, které se mezi tím obyvatelstvem za ta léta naučili, najít nějaký aspekt jejich činnosti, který je využitelný v něčem novém. Je třeba anglická města si prošla tu transformaci, jak říkáte, dvojí, byla textilní, pak byla průmyslová ve smyslu těžkého průmyslu a uhlí. A dneska se třeba ten Manchester opravdu stal velmi atraktivním centrem kultury. Ano, industriální kultury, ale kultury. Ostrava se o to také snaží, ale nemá takovou zásobu obyvatel. Přece jenom oblast Manchesteru je oblast 20 milionů obyvatel, to se nám ani nemůže snít tady toto. A zároveň třeba naše severočeská část republiky severovýchodní část republiky je velmi blízko, je to vlastně součást té polské aglomerace, takže my jsme taky tam trošku okraj velkého množství obyvatel v Polsku. My nejsme tam úplně ti hýbatelé toho rozvoje. Ta aglomerace je za hranicemi. Ta hlavní část aglomerace za hranicemi. Takže to, co se nicméně děje, musí pomoct stát. To, co se u nás v republice děje, pomáhá stát těmto regionům, to je v pořádku, protože ta energie, která byla dříve v historii těch měst, z nich jaksi vzata, tak se jim opravdu musí vrátit a musí to udělat stát. Ten vyšší celek mimochodem kvůli tomu vznikl. Jo? My jsme ten stát vytvořili, že tak dneska nefunguje, je problém naší třeba současné nebo minulé nebo budoucí politické reprezentace. Ale vyšší celek vznikl právě proto, aby nenechal ten problém dojít do toho nějakého problém, do také velikosti, která by nějakým způsobem ohrozila ten celé. Takže je to běh na dlouhou trať, vyžaduje aktivitu lidí, vyžaduje aktivitu těch vyšších složek toho státu, no a bohužel jako trvá to. Děkuju. A o čem se budeme bavit příště? Příště se budeme bavit o tom, jak vliv systému osídlení působící na města, což je to zmenšování se světa, a následně ten stres, který zažívají města, působí dále na nás jako na obyvatele v těch městech. Jinými slovy, budeme se bavit o tom, jestli existuje a jak vypadá homo urbanus, člověk městský. Výborně. Děkuju moc krát za vaši přednášku. Vám děkuju za to, že jste nás sledovali. To byl Tomáš Hudeček a jeho přednáška Městověda. Třetí díl této série nás tedy čeká. Budeme se bavit o homo urbanus, tedy člověku městském. Budete se moc opět dívat na Facebooku nebo na našem blogu kempuj.online, kde najdete mimochodem i články z předchozích přednášek a články všeobecně o architektuře, městě a Praze. A já se na vás budu příště opět těšit. Buďte na sebe hodní a tuto situaci, která právě je, zvládněte, pokud možno se ctí, a buďte šťastní. Naschledanou. Naschledanou.